Na síti s Andreou Sestýny Hlaváčkovou. Je 5 dní do olympiády v Tokiu a já dnes ve studiu Radiožurnálu Sport vítám trojnásobnou olympijskou medailistku ve střelbě ze vzduchovky a pušky, Katku Emons, za Svobodna Kurkovou. Kačko, díky, že jsi tady. Děkuju za pozvání. A Katko, dnes odletí další letadlo do Tokia z olympioniky. Vzpomeneš si vůbec na svoje první odlet na olympiádu, na svoji první olympiádu? No, vzpomenu, to jsou hrozně intenzivní vzpomínky. Vůbec ta první byla taková hrozně, si vybavuju ty pocity úplného natěšení a nadšení, ale taky obrovských obav a jak se mi klepaly kolena, když jsme vlastně do toho letadla nastupovali a pak jak jsem byla úplně jak Alenka v říši divu, když jsme vlastně vystoupili a teď jsme se procházeli tou olympijskou vesnicí, která teda v Aténách ještě se různě doupravovala, tam ještě byly takové dodělávky, ale ohromně jsem si jako tu první olympiádu užila. Letěla jsi už na první olympiádu s nadějí na medaily? S tím tlakem? To bylo takový, všichni kolem mě se to snažili jakoby držet v tichosti, ale samozřejmě podle těch výsledků, kterých jsem dosahovala, jsem dobře věděla, že tam jakoby zasáhnout můžu a že bych teda jako hrozně chtěla. takže to byl jakoby velký boj odolat tomu tlaku některému i zvenčí, ale i toho, co jsem si jakoby na sebe kladla sama. I tentokrát letí na olympiádu několik střeleckých nadějí, včetně nejstaršího účastníka českého olympijského týmu Davida Kosteleckého. Jak vidíš střelecké šance v Tokiu? No, tak třeba pro Davida a nebo vůbec jakoby pro Brokaře si myslím, že ty šance jsou dost vysoký. Kluci jsou v úžasný střelecký fazóně, David je obrovský bojovník a udělal pro tu přípravu úplný maximum a určitě má na to, aby aspiroval na finále potenciálně potom na medaily. Pro ty ostatní, třeba pro Puškaře, je tahle olympiáda složitější v tom, že do hry přišel nový materiál střeleckého oblečení, který teda já ho moc nemusím, protože poskytuje mnohem větší oporu a tím pádem se to, jakoby to spektrum těch lidí, kteří můžou aspirovat na medaily a jsou schopní dosáhnout těch výkonů, se to hodně rozšířilo. Takže oni to mají mnohem těžší. Katko, ty jsi zažila 3 olympiády a z většiny z nich jsi si dovezla medaile. Jak bys je porovnala? Ona byla každá specifická, že už jsme se bavili o té olympiádě v Aténách a to prostě, když je to poprvé, tak to je prostě smršť emocí. A tam jsem byla strašně ráda, že jsem se dostala do finále a pak už mi bylo všechno jedno a nakonec to dopadlo i na tu bronzovou medaili. A do Pekingu už jsem ale jela jako jednička a to bylo zase v něčem jiný. Mně přišlo, že po každý jsem jakoby vstoupila do úplně jiné vody a vlastně i v Londýně tím, že už jsem tam jela jako maminka, tak to zase bylo něčím jiný, protože třeba ten trénink nebo ta příprava nebyla tak samozřejmě řekněme optimální, jako by byla pro někoho, kdo tu rodinu nemá. Jakoby před Pekingem to bylo úplně jinačí. Takže tlak si cítila nejvíc v Pekingu? Určitě, protože do těch Aten, jo, vědělo se, že třeba na to mám, ale byla jsem ještě prostě mladá žába, takže prostě se očekávalo, že spíš to asi nedopadne, ale v Pekingu už se vědělo, že tu sezónu já jsem nebyla skoro k poražení, takže tam jsem věděla i já, že když bych jakoby do toho finále se nedostala, tak by to byl obrovský neúspěch a že jsem opravdu měla reálně šanci na to daily. A ty si do toho ještě ke všemu už byla těhotná? Věděla jsi to? Tušila jsem to maminka asi tuší, ale tušila jsem to, ale jako opravdu jsme se modlili, aby to bylo všecko, jak má být a nechala jsem tomu pak jako volný průběh, pak jsem tak nějak jako vytlačila jsem to radši, protože jsem z toho byla hrozně nervózní, tak jsem to pak jako vytlačila, říkám to, teď s tím stejně nic neuděláme, počkáme, až přijedeme domů a dopadlo to všechno dobře. Letos už jako máma 4 dětí, z nichž tě teda 2 čekají tady na chodbě. Budeš s olympiádou spjatá jako její ambasadorka, konkrétně tedy ambasadorka olympijského festivalu v Praze. Mm-hmm. A tak co nás vlastně na olympijských festivalech po Česku čeká?
Hrozně moc zábavy jako pro celou rodinu. Já myslím, že se tam každý najde a myslím si, že Český olympijský výbor se opravdu snažil z té situace, která je a co nám dovoluje, tak vytěžit absolutní maximum a bude tam hrozně moc sportu, který si vlastně můžeme všichni vyzkoušet a různých jiných aktivit. Takže budeme mít šanci tě tam potkat? Určitě, určitě jo. Samozřejmě nebudu tam denně, to ne. Ale nebudeš tam vítat ve vchodě, jo? Nebudu vítat ve vchodě, to se omlouvám, ale budu to mít takový, myslím si, že je tam takový jako půstr, jako v životní velikosti, nějak možná nějak někde. Ten bych si potom ráda vzala domů. Takže aby nahrazoval maminku, jo? Přesně, nevíš, takovýho strašáka do chodby, jako pozor, maminka je za dveřma. Já bych ho dala přímo v postýlce, víš, aby to dítě spalo, jako vždycky. Jo, je tam, dobrý. Je dobrý nápad. No, tak v tady té podobě tam budu teda denně. Ale jinak určitě mě tam mají lidi šanci potkat s rodinou, protože se tam párkrát určitě zastavíme. A my jsme se bavili v minulém vstupu o těch šancích střeleckých v Tokiu. A jsi nějak v kontaktu se střeleckými nadějemi z olympiády teďka, který už tam třeba dorazili, už jsou určitě tam, že jo, protože střelbou se začíná. A tak jak vnímáš ty první dojmy z olympiády od nich? Zprostředkovaně. Takhle úplně jakoby do poslední chvíle jsem s nima v kontaktu nebyla. Já vím, že všichni se strašně těší a pro kluky třeba je to poprvé, kdy tam jedou, tak myslím si, že z toho byli trošičku nervózní, ale jsou výborně připravení. Jsou vlastně třeba David Hočkulák a Petr Nymburský jsou kluci, kteří si připravujou s metem. Mm-hmm. A tak třeba od Meta vím, že ty prostě pro tu přípravu dělali maximum a s ní tak Jirka Přívracký prostě je v dobré formě. Pro ně bude úplně nejdůležitější zachovat si chladnou hlavu a prostě vymáčknout ze sebe to maximum, kterýho jsou schopný. No a pak počkat, jak to dopadne. Je některý z nich třeba jakoby v kontaktu s tebou nebo ptali se tě před olympiádou na nějakou tvoji osobní zkušenost, třeba před čím bys je varovala na olympiádě, právě ať se nenechají třeba strhnout něčím nebo tak. Ale já myslím, že tím, že vlastně oni jsou v kontaktu s Metem, tím, že Mety trénuje, tak oni třeba i ty moje zkušenosti mají přes Meta zprostředkovaně. Tam, plus jeho osobní. Plus jeho osobní. Takže oni dobře věděli, do čeho jdou a myslím si, že se snažili na to s Metem připravit i tady po té stránce. Letos nebudou na olympiádě diváci. Jak moc to pociťují střelci, když nemají publiku? To je strašně individuální. Někdo říká, že je strašně rád, když je tam ticho. Pro mě to asi možná, že to bylo nakonec i jedno, protože já jsem vždycky byla v té bublině, ale přeci jenom i v té bublině, v tom jakoby za sebou ten dav cítíš tu atmosféru a tu energii a mě to často prostě hrozně pomohlo, že mě to fakt jakoby vedlo dál a dávalo mi to sílu v těch pasážích, když už jsem prostě psychicky nemohla, protože držet koncentraci na vysoké úrovni a neudělat chybu po více jak hodinu je strašně těžký. A jsou tam vždycky takový třeba 2-3 momenty během toho závodu, kdy člověk už fakt jako nemůže a už se schyluje k chybě. A právě tadyhle, jakoby ta atmosféra celková mě osobně hrozně pomáhala, že mě z toho vždycky jako dostala tady z těch chvil. Mě hrozně zaujalo, když jsi zmínila v minulém vstupu, že a vlastně se změnily určitý materiály oblečení a že mohou i materiály oblečení pomoct střelci v lepším výkonu. Prosím tě, přibliž mi to blíž. Jo, je tam máme vlastně to oblečení šitý z materiálu, který původně byly kožený, pak to už je hodně dávno a moderní materiál je takovej prostě vylepšený kanvas. To jsem měla hrozně ráda já, v tom jsem střílela vlastně celou kariéru, pak přišel takový umělejší materiál a teď ta novinka je něco, já vlastně ani neumím popsat. To nějaký hybrid nějakého umělejšího materiálu na steroidech, protože prochází všema vlastně přejímkama, tedy pravidlama, kterými tam máme pro ten materiál, co se týče průhybu a to prostě kontroluje pevnost toho materiálu, aby to nepřišlo nějakou hranici. A tenhle materiál to všechno splňuje. Přesto, když se do něj ten střelec položí, tak ten materiál prostě zpevní. Asi tím, jak jsou ty vlákna prostě toho materiálu zapletený do sebe, tak ten výrobce indický prostě přišel na to, jak to udělat tak, aby to mělo maximální efekt. Ale tím, že to pádem prostě se stalo to, že ta výkonnost šla
jako hodně znatelně nahoru. I u lidí, kteří třeba střílí rok, dva, tak jsou schopni dosahovat výkonu vysoce velikých. A jak říkám, no, mě to úplně jako, já tomu úplně nerozumím, tady to není úplně ten styl střelby, který bych chtěla vidět, ten vývoj, ale tak to je. No a dneska s tím, myslím, troufnu si říct, že kolem 90% celý startovní čáry bude mít tenhle materiál, protože jak se objevil, tak to je taková výhoda, že prostě nebylo na výběr. Katko, střelba je třetí nejúspěšnější sport letních olympijských her a i letos pomýšlíme na medaile, jak jsi zmínila a na začátku, kluci jsou připravení. Jak je možné, že se v Česku tak daří střelbě? Ne, nevím. To je asi, tak máme velkou střeleckou tradici, to určitě. A možná ta komunita prostě, jak je uzavřená a povětšinou tam panují velice dobrý přátelský vztahy, tak si myslím, že to nejlepší se prostě hezky jako předhává na ty další generace. Ty sama pocházíš ze střelecké rodiny. A byl celý tvůj život o střelbě odmala? Ne, vůbec ne. To je paradoxní, jakože my jsme na střelnici nějaký čas strávili, ale neuvědomuji si, že bychom tam trávili jako přehršle času. Spíš když taťka vlastně, když ještě závodil, tak jsme se šli podívat na nějaký závody, nebo jsme pro něj dojeli, anebo jsme ho navštívili třeba na nějakým soustředění. A vždycky si pamatuju, jak přijel s báglem a teď se tam vybalil, mamka to vyprala, zase zabalil a odjel, tak oni cestovali, tenkrát cestovali opravdu hodně a na daleký místa. Teď jsem úplně zapomněla, co se když jsi ty vlastně dostala ke střelbě? Jo, když jsem se já dostala ke střelbě, pravda. Já jsem začínala u plavání a když potom jsem zjistila, že prostě delfín ze mě nebude nikdy, protože prostě na to nemám fyzicky, tak jsem jakoby si říkala, co dál, a taťku napadlo, než se jakoby někde upíchnu, tak abych se nepoplakovala, že, tak abych si zkusila třeba tu střelbu, protože to bylo úplně nejjednodušší vlastně tím, že on to dělal a v té době vlastně kariéru končil a začínal jako trenér, tak měl i prostor se mi věnovat, takže mě vzal na ty první tréninky, ale mě to chytlo až třeba po roce, kdy mě představil vzduchovku, což pro mě byla taková, jakoby to byla úžasná pro mě hra, jakoby s tím porozuměním svým tělu a s tou hlavou, a protože tam se odrazí úplně všechno, co uděláš, tak na té hlavně té zbraně se odrazí, takže to musíš udělat tak, aby byla tvojí součástí. Takže jsi perfekcionistka. A hodně velká. Jo, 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 tohle to je taková jako hodinářka, taková hodně práce precizní a mě to strašně vyhovovalo. S manželem Matthewem Emoncem. máte 4 děti, budou to střelci? No to bude na nich. Necháváme tomu úplně volný průběh. Jako chceme, aby samozřejmě věděli, o čem střelba je. A oni se i sami už ptají, třeba Julča, tak ty už je přes 12 let. A i Martin, který mu je 8, tak vlastně se u toho už zajímají trošku, takže ty základy určitě mít budou. Jak je teďka střelba populární mezi mladýma? Vidíš, že má budoucnost třeba v Česku, že je velká základna střelců v nějakých akademiích nebo, myslím, klubech? Já myslím, že ta základna je pořád hodně velká a to je právě to, proč ta střelba pořád pokračuje dál, protože ten záběr toho střeleckého svazu je obrovský a jakoby je to, možná je to daný i tím, že střelba jako sport nepotřebuje nějaký vyložený somatotyp, nějaký prostě tělesný typ. Tam opravdu se to týká malého procenta lidí, kteří by nebyli schopní se tu střelbu nějakým způsobem naučit. A to myslím, že docela i jakoby slušný vyšší úrovně. Takže to je takový jakoby otevřený mnoha lidem. No a pak z toho samozřejmě se vyfiltruje z toho velkého paklu lidí se vyfiltruje potom jakoby to nejlepší. No. Ty jsi spojená se střelbou ještě v Česku nějak, nebo já vím, že pracuješ s biatlonisty, přesto máš nějakou funkci v české střelbě? Nemám. Zatím ne. Ono se to tak úplně se to nepotkalo. Vlastně v době, kdy já jsem tam měla prostor se věnovat tomu trénování už, tak se mi otevřela možnost jít k biatlonu a pro mě, se přiznám, to byla velká výzva, protože biatlonová střelba je prostě jako naše střelba, ale na strojdech. Je tam prostě ta rychlost do toho, má to tam jiný aspekty a pro mě třeba
a hrozně fajn, že můžu spolupracovat s Vlastou Vávrou, protože to je pro mě velký učitel. Mi spojuje to moje a s tím biatlonovým světem a myslím si, že teďka už jsem docela i schopná jakoby říct, co opravdu je důležitý pro ten biatlon a víc to správně, ty tréninky. Takže jsi teďka vlastně spojená s letní i zimní olympiádou, protože na letní jsi fanoušek a manžel tam a pracuje se střelci a na zimní zase ty. A jak vidíš šance v konkrétních disciplínách letos teda v Tokiu? A popiš nám, kde vlastně se bude pokoušet o medaile a jak to vypadá? Jak jsem říkala na začátku, tak v těch brokách tam ty šance vidím reálně docela vysoký, protože kluci prostě jsou velice vyrovnaný v té výkonnosti. Už i letos předváděli velice, velice dobrý výkony a tam myslím, že jsou skvěle připravený a mají tam dobrý šance. A u pušky, to já můžu porovnat, tak Nikča to bude mít relativně těžký, nějak připravená je, ale to prostě to pole těch závodnic je tam široký, stejně tak u kluků, ale kluci si myslím, že momentálně na tom jsou jakoby výkonnostně líp a mají ty šance trošku vyšší. A povídáme si o úspěchu na olympiádách, ale i neúspěších tady mimo mikrofon. A mě by zajímalo, kdy ty jsi se cítila v kariéře na dně. Na dně. Jako krušní chvilky musím říct, že už přišly v tom roce olympijským, kdy byl Londýn, protože já jsem měla hrozně v sobě, hrozně vysoko nastavenou laťku a už jsem věděla, že prostě takhle vysoko, takhle často už prostě mě to nejde, ještě to šlo hodně dobře, ale že už prostě se tam něco ztrácí a už se tam jakoby ztrácel ve mně pomalu i ten náboj, takže třeba z Londýna já jsem byla nervózní z úplně jiného důvodu a to z toho, že jsem se necítila úplně maximálně připravená. A to pro mě bylo hrozně nový. Neřekla bych, že jsem byla jakoby na dně, to jako musím zaklepat. Já jsem se asi nikdy v rámci svojí kariéry necítila úplně na dně. Myslím si, že jsem to ukončila ještě předtím, než ten okamžik přišel, což vždycky jsem chtěla, abych se toho vyvarovala. Asi se to povedlo. V Londýně jsi si odvezla 4. bramborovou medaili. Byla jsi z toho zklamaná, anebo si to brala opravdu jako rozlučkovou olympiádu? To jsem asi úplně nevnímala, takže rozlučkovou. Já jsem si teda nebyla jistá, jestli bych tam vůbec měla být, ale tenkrát nebyl jakoby nikdo, kdo by mě fakticky jakoby výsledkově ohrozil, tak si říká, dobře, tak necítím se prostě poprvé připravená, budu se s tím muset nějak popasovat. No a nějak jsem se s tím popasovala, hodně jsem bojovala v tom závodě a vím, že jsem byla strašně šťastná, když jsem zjistila, že jakoby do toho finále postupuju, ale já jsem, jak jsem byla úplně hrozně soustředěná a vlastně v té svý bublině, tak mně vůbec nedošlo, že jsem sice jakoby z toho základního závodu postoupila, ale že tam ten rok bylo takový pravidlo, že ještě byl jakoby mezistupeň, rozstřel do finále, to dřív nebylo. A mně to vůbec nedošlo a já, jak jsem se prostě radovala po tom základním závodě, tak já jsem se úplně vyndala z té soustředěnosti a za chviličku mě čekal ten rozstřel, což byl strašně těžký krok, tam to dopadlo o kousek, takže jakoby ve své podstatě to finále, když jsem už potom jela úplně jakoby z nulové energie, tak to dopadlo ještě moc hezky. Konečně mám tě tady osobně a můžu se osobně zeptat na zkušenost tvýho manžela Matthewa Emonse, který vlastně dvakrát na olympiádách po sobě střílel doslova o zlato. A dvakrát se to až z takových jako kuriozních důvodů nepovedlo. A nejdřív nám teda jako popiš, co se vlastně stalo v Aténách a v Pekingu. A pak, jako i jak on se s tím dokázal vlastně vypořádat. No, teď to je jaký příběh, který už obletěl mnoho míst, tak v Aténách on vlastně tím tou poslední ranou trefil trč soupeře, takže o to zlato přišel a skončil osmej. A tenkrát se s tím popasoval ještě relativně dobře, protože to byla prostě ojedinělá věc, která se mu stala se to každému během střelecké kariéry a jemu zrovna na tom závodě, který je nejvíc sledovaný. A v Pekingu tam vlastně najížděl na terč a spustil dřív a prostě i možná z toho, že byl z celý ty situace nervózní, protože se všichni koukali, bylo to naprostý repete, kdy byl ve vedení a nakonec teda myslím, že skončil 4. A
tam už to bylo hodně těžký období potom. On byl hrozně statečný po tom závodě, kdy se hodně s lidma bavil a snažil se to vysvětlit. Ale myslím, že i pro něj to byla taková terapie, ale musím říct, že 2 roky to bylo pro něj hodně psychicky těžký. A byly momenty, kdy asi úplně nevěděl, co sám se sebou, jak se k tomu celému postavit. A nejtěžší pro něj bylo takový jakoby rejpavý reakce některých neurovalých lidí, kdy to pomalu vypadalo, že skoro nic neumí. Pro člověka, který vlastně byl ještě pořád ve vedení těch světových tabulek mezi 5 nejlepšíma, se tam prostě pohyboval celou dobu a tohle to hodně zraňovalo. A hlavně Matthew 3 olympijské medaile má, že jo? Takže mluvit o něm jako o tak jako lůzrovi olympiády není prostě správný. Vyšel i jeden spot, kde byl mezi těma lůzrama snad i zařazený a to teda hodně bolelo. Ale musím říct, že pak to teda i nakoplo, že se přesto přenes a prostě odmítl už se zabývat těma reakcema, které nemají smysl. Jak těžký bylo pro tebe se vlastně v Pekingu radovat ze zlata, když manžel měl takovouhle jakoby starost? No, pak už to bylo horší. Já jsem byla první v tom závodě vůbec, tak tam jsme se radovali samozřejmě spolu a on vlastně pak to celý jakoby procházel se mnou, no, ale bylo to takový hořkosladký. Vy máte teda doma 6 olympijských medailí? No jo. Máme. A kde je máte vystavit? A 2 místa. A dvě bramborové. Úplně to máme vyrovnané. Úplně vyrovnané. Kde je máte vystavený? Zatím nejsou vystavený. My nejsme takový vystavovací typy, takže my jako čekáme, asi nevím na co čekáme, ale asi na něco čekáme, až prostě bude nějaký místo, kde by se jako hezky vyjímali. No. 6 až 8 medailí, 4 děti, tak mají to místo chrastítek? Hele, vtipný je a může ti to potvrdit spousta lidí, protože často se stane, že třeba k nám někdo přijde a chce vidět ty medaile. A my si jako smutně uvědomíme, že některý ty medaile neviděli ještě ani naše děti. takže ty z toho Kačko, roky, to musíte jako ale trochu Vánoce, napravit. Jako měli bychom. Jako teď už se opravdu stalo, že jsme se až zastyděli, protože jsme viděli, jak ty lidi jako vytřištili ty oči, že naše vlastní děti ještě neviděli některý ty medaile. No, napravíme. Jak jste se s Matthewem poznali? Přece jenom 2 takhle jako světoví střelci, aby spojili svoje životy. Ale poznali jsme se potom, paradoxně potom jeho neúspěchu na té olympiádě v Aténách. Protože my jsme se tam byli s taťkou podívat na to finále a bylo nám ho jakoby sportovce hrozně líto. Protože prostě víc celou dobu a pak to ztratit tady jednou ranou, tak já jsem měla furt takovou potřebu mu jakoby říct nebo sdělit, že to vlastně úplně jedno, že to je jedna rána a to jakoby neznamená fakticky nic, znamená to jenom to, že tu medaili nemá, ale že pro nás prostě je to vítěz, protože se tím závodem prostě nesl jako král celou dobu, kromě té poslední rány. A předávali jsme mu tam v takovém posezení za střelnicí 4 lístek. A pro štěstí, který my jsme spolu vždycky vozili s taťkou, tak jsme mu tam předali. No a potom jsme se viděli za půl roku na finále svěťáku, kde je vlastně pouze pozvaných, myslím, tenkrát 12 lidí na tu disciplínu. A to je hrozně fajn podnik, kde jako má člověk i časy s tím druhým popovídat. A tam jakoby už poprvé něco přeskočilo, ale fakticky jsme spolu potom začali chodit vlastně až rok po olympii, rok a kousek po olympiádě. Jak moc jste spolu měli možnost v kariéře pracovat, trénovat, pomáhat si, co jste si jako navzájem mohli předat? Myslíš, že to bylo i pro tvoji kariéru vlastně jako dobrý? Hele, zásadní v mnoha věcech a určitě to nebylo snadný. Vůbec to nebylo snadný. V některých ohledech si myslím, že Matt si rval vlasy, protože Matt je hodně logický člověk a má všecko má jakoby vydřený. Já jsem zase ten, který je pocitovej a měl vždycky z hůry dáno. Takže spoustě věcem já jsem je dělala, ale nevěděla jsem proč a nechtěla jsem, aby mi do určitých věcí někdo zasahoval. Nevěděla jsem proč, ale věděla jsem, že je to správně. Takže nám jako dlouho trvalo, než jsme tady
tadyhle to sladili. A v oba v sobě samozřejmě máme trošku taky jakoby jiskry, jakoby energie, takže někdy to bylo těžký. A nicméně si myslím, že on si vzal to nejlepší z mýho světa a Matt zase mě naučil takový ty těžký polohy, jako je v kleče a v leže, a tím vlastně vděčím mu, jednoznačně mu vděčím za stříbrnou medaili v Pekingu. Katko, ty jsi zmínila, že pracuješ pro český biatlon. Mm-hmm. A jak tohle spojení vlastně vzniklo? Vzniklo tak trošku náhodou, protože původně se chtěli zeptat, jestli Matt je třeba k dispozici, protože Matt už pracoval pro americký biatlonový svaz, takže chtěli jakoby zjistit, jak moc je tam vázaný a jestli by bylo možné třeba navázat tu spolupráci v nějaké formě s českým biatlonem. A tahle ta cesta byla zavřena, protože Matt tam vlastně akorát navázal takovou nějakou hezkou spolupráci s těma vodníkama a trenérama a zrovna to začalo fungovat a nechtěl to opouštět. Tak nakonec vlastně jsme se domluvili na formě mý pomoci a mě hrozně ale záleželo na tom, aby to mělo takovou formu, kterou já budu schopná dodržet, protože já jsem vlastně měla v té době ještě hodně malý děti. Ale toho si byli všichni vědomí. A paradoxně jsem začínala teda u A týmu, u kluků, ale pro mě ta spolupráce byla hrozně důležitá a krásná v tom, že kluci jsou úplně skvělí, otevřený, hodně se mnou komunikovali, což mě hodně pomáhalo, protože já tady musím říct, že jakoby jsem střelkyně zkušená, tak co se samozřejmě biatlonový střelby týče, ta je v mnoha ohledech úplně jiná, ať základ mají stejný, tak jsem tam přišla jak Alenka v říši divů. A nestíhala jsem jakoby sledovat ty věci, které normálně mám čas sledovat při té střelbě, tak najednou jsem je vůbec nestíhala, což bylo zvláštní, že mi trvalo, než jsem se do toho dostala. V čem jsi jim největší oporou, rádkyní? Je to hlavně technika nebo něco jiného v té střelbě, čemu já samozřejmě nerozumím? My jsme teďka se dohodli, a vlastně už jsem dva roky, myslím, že to už ztrácím pojem o čase. Myslím si, že dva roky už jsem vlastně s Vlastíkem Vávrou, se kterým se věnujeme mládeži. Mm-hmm. A tam jsem asi jakoby největší oporou po té technické střelecké stránce, kdy se jim snažím vysvětlit, na jakých principech ty polohy fungují, což je třeba část, která je pro jak normální sportovní střelbu, tak pro tu biatlonovou společná. Tam se to prakticky neliší až na nějaký malý detaily, který se týkají třeba přechodu z terče na terč. A pak je tam jakoby přístup vůbec k tomu tréninku, to je taky úplně stejný, ta profesionalita, všecko stejný, a jenom se to musí později přizpůsobit té rychlosti, jakoby té potřebě té rychlosti. Ale zase to mají vykompenzovaný tím, že mají jakoby ten tereč ve své podstatě mají větší, ten tu záměrnou zónu. Jsi schopná jim předat ten tvůj najít ten absolutní klid? Já jsem někde četla, že vypínáš pohyb. Jo, mě to vždycky přišlo, že dojdu do takového stavu, kdy se to jakoby všecko vynuluje a na té hlavní té zbraně vlastně nepocituju vůbec žádnej pohyb, nebo ono to tak jako plulo s tou polohou. Snažím se jim to vysvětlit a z těch zpětných reakcí si myslím, že se mi to daří, ale určitě se ještě mám jakoby co učit, co ne, to jako, já, jako učitelství, jako jo, když si vlastně jsi učitel pro ty sportovce, a to je třeba něco, kde určitě ještě mám mezery komunikační a ještě tam určitě je práce. Jaký je mezi českýma biatlonisty nejlepší střelec? Kdo je tam nejlepší? Je tam někdo, kdo tě jako víš překvapil, jakože wow, tak on rychle běhá na lyžích a ještě je schopnej být třeba i mezi střelci jako výjimečný? Je jich tam určitě víc. Tak teďka odešel Ondra Moravec, který byl výjimečný, a i Boušek byl skvělý střelec. I když ne vždycky se mu to podařilo přenést do toho závodu, tak vidět ho v tréninku byl naprostá pohádka. To byl střelec, který to měl i v sobě. Dokázali by se biatlonoví sportovci, pokud by neběželi, porovnat třeba na střelnici se střelcema? Nebo to je zase úplně diametrální rozdíl? Když bychom střelcům vzali v oblečení, tak absolutně.
Jo? Absolutně jo. To naopak vlastně mi vždycky vypráví, oni třeba jezdili na střelecký závody, na takový ty jakoby pouťáky, kde potká širokou škálu těch střelců a třeba s mnohýma se mohli i srovnat, i když ty měli třeba to oblečení, tak tam je krásně vidět, že prostě někdy ty sportovní střelci z toho dělají ohromnou vědu a zapomínají na to důležitý, což je prostě právě čistě spouštět a nestát si v cestě. Kaťko, moc se těším na pátek na oficiální zahájení olympiády, otevření olympijského festivalu, kde se potkáme ve Stromovce. Taky se těším. Budeme tam s olympijským týmem, budeme tam s radiožurnálem Sport, s radiožurnálem prostě a bude to sportovních 14 dní před náma. A děkuji ti moc, že jsi dneska přišla. Já moc děkuji za pozvání a moc všechny zdravím, uvidíme se v pátek. Od mikrofonu se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková.